Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 52, je nadepsaná E5 a začneme jako tradičně prvním cvičením, vidím tam jednoduché zadání, počítej. Takže počítat budete samostatně tyhle příklady, pozor, nezapomeňte při čtení příkladu, že tady jsou stupně Celzia, takže... I ve výsledku musí být číslo a stupně Celzia. Tak prosím, přerušte video, všechno poctivě vyřešte, no a potom si porovnáme řešení. Dejte se prosím do práce. Tak fajn, projdeme si celé cvičení. Já vždycky přečtu příklad, chviličku počkám a vy mě řeknete výsledek. 6 stupňů Celzia plus 6 stupňů Celzia rovná se... 12 stupňů Celzia, 15 stupňů Celzia, minus 6 stupňů Celzia rovná se 9 stupňů Celzia, 5 stupňů Celzia plus 9 stupňů Celzia rovná se 14 stupňů Celzia, 14 stupňů Celzia minus 9 stupňů Celzia rovná se 5 stupňů Celzia, fajn, tak teďka se vystřídáme. Ono s těmi stupni Celzia, to jsou takové jazykolami. Takže já vám takhle rozsvítím příklad, vy ho přečtěte a vypočítejte, a já potom doplním výsledek. Takže prosím, přečtěte a řekněte výsledek. 7 stupňů Celzia. Kolik se to rovná? 13 stupňů Celzia 7 stupňů Celzia. 14 stupňů Celzia. Nespěchám, vyhovuje bezvadný, tak budeme takhle pokračovat, takže čtěte i ten příklad. 11 stupňů Celzia, kde pak to mám tady. Mhm. 8 stupňů Celzia, rozumím, děkuju, Jdem dál. 15 stupňů Celzia, poslední. 6 stupňů Celzia. Tak pro jistotu ještě zkontrolujeme. Svítíme zeleně, no a jestli jste to měli všechno takhle vypočítané s těmihle výsledky, no tak si tam napište jedničku smajlíka, gratulace!